Jmenuji se David Klimša a jsem majitelem a CEO firmy Elektrogenerátory SRO, která pronajímá a prodává elektrocentrály, elektrogenerátory, diesel agregáty, elektrické záložní zdroje, záleží, jak tomu říkáte. Ze zoufalého majitele, který si před lety nevěděl rady s elektrifikací svých vlastních akcí a svých vlastních firem, se ze mě stal nejdříve spokojený uživatel, potom nadšený uživatel a dnes jsem naprostý blázen do všech těchto moderních strojů, které vyrábí elektrickou energii. Tento pořad je určen všem nadšencům do elektřiny, všem pořadatelům akcí, všem zodpovědným majitelům firem, ale i běžným klientům a lidem, kteří o elektřině nic nevědí a chtěli by se dozvědět. V divokých 90kách, kdy jsme začínali, si moc nepamatuju. Neustále něco nefungovalo, neustále byly nějaké potíže a problémy. Ten ohlas byl naprosto perfektní a máš pravdu, že si toho všimli i v České televizi. Tenkrát faráři vybíhali ve zděšení ven a říkali, to tady nemůže být. Mým prvním hostem je dlouholetý kolega Lumír Mořkovský, se kterým se známe celý život, se kterým jsou spojené naše profesní dráhy, známe se někdy od začátku 90. let a protože tento pořad by se mohl v podtitulu jmenovat i jak to vlastně všechno začalo, tak ani není divu, že moje volba prvního hosta padla na něj a já jsem moc rád, že přijal tuto nabídku. A my si dneska vyměníme role, protože Lumír je mimo jiné i profesionální moderátor. Lumíre, je to tvoje. Já jsem poctěn, děkuju moc, že jsi mě pozval, abych byl prvním, kdo v tvém novém podcastu ukáže všem, jak to vlastně dobře děláš. Jsem za to velmi rád. Ten první kontakt, který mezi námi byl v roce 1993. Ano, na to si pamatuju. Ano, bylo to v baru restaurace Kontakt v Opavě a víš, to je víc jak kolik? 30 let. David by taky byl za svědka, takže může za to, že mé manželství stále vzkvétá. Doufám, že je stále šťastnější. A je stále šťastnější. Děkuju moc. Teď ale vážně, my jsme oba dva tak vytíženi, ať už pracovně nebo rodině, že vlastně nemáme čas si během roku popovídat. Tak tohle je geniální možnost, jak to odčinit. Dnes se ale budeme věnovat tvému biznesu a já jsem za to rád, protože tě beru sám pro sebe jako velký vzor toho, jak se to má dělat. Vždycky říkám, David je člověk, který má firmu, která platí včas a vždy, což už pro mě je záruka něčeho velmi kvalitního. Takže ti přeju, aby to tak bylo pořád. A teď ale zpátky k tomu, co ty děláš. My jsme se naposledy viděli, myslím tím jako, že nějak ve velkém kontaktu ještě v rádiu, v Halaxu, a dělal si hlavně eventy, měl si firmu, která dělala akce a dávala tam stany, čili bylo to víc eventová činnost. Tvoje celá ta činnost se už ale posunula někde jinde. Tak prosím tě, vrať se na chvilinku minus třeba 10 let a řekni mi tu historii těch posledních 10 let. Vím, že byla teda hodně progresivní. Podívej, já bych nemluvil v minulém čase, protože firmu, která se zabývá pořádáním především open air akcí, stále mám, na tom se nic nezměnilo. Nicméně to, co se, jak ty říkáš, progresivně vyvinulo, je, že jsem začal klást podstatně větší důraz na druhou firmu, o které je celý tento pořád a o komunitě lidí, kteří jsou kolem nás. Ta firma má velmi jednoduchý název Elektrogenerátory SRO a je to v podstatě odnož té hlavní eventové firmy. My se věnujeme všemu kolem elektřiny, mobilním elektrickým zdrojům a všemu, co s tím souvisí. Není to jenom činnost taková, že pronajímáme generátory jednotlivým klientům, ale musím říct, že všichni lidé, kteří jsou kolem mě, že to máme za životní styl. Je to pro nás velké dobrodružství, protože nikdy nevíme, co se stane za několik hodin nebo druhý den. A je to životní nějaký postoj. Já bych chtěl v tomto pořadu si povídat o všech těchto věcech, které s tím souvisí. Jestli dovolíš, já jsem
v těchto věcech naprosto nekovaný, jsem amatér, vůbec tomu nerozumím, takže schválně se budu ptát jako laik, protože si myslím, že i mezi pořadateli akcí je spousta laiků, kteří neví, jakou takzvaný elektrárnu, generátor si vzít, půjčit, koupit, jak daleko to k tím dovezete, co s tím uděláte. Čili mé otázky budou laické a budou od základu. Nejprve mě zajímá, kdy si přišel na nápad, že začneš půjčovat, či pronajímat, nebo prodávat elektrocentrály. Tak u těch začátků jsem přesvědčen o tom, že jsi byl, takže jenom ti to připomenu. V podstatě v divokých 90kách, kdy jsme začínali, To si moc nepamatuju. jsme v podstatě začali pořádat akce. Začalo to u malinkých nevinných diskoték, ať už na Hlučínském jezeře, tady u Ostravy, nebo kdekoliv jinde v přírodě. A v mém případě, o tom si třeba budeme povídat někdy příště detailněji, to skončilo jedním z největších festivalů v České republice, například Colors of Ostrava. Všechny tyto akce začínají, kde končí různě, ale začínají u elektřiny. Bez elektřiny to nejde. A tam začaly první problémy, protože když jsme si řekli, chceme obyčejnou diskotéku někde, kdekoliv venku, musíš k tomu mít elektřinu. No a v těch 90kách jsem zjistil, že to je veliký problém. Tehdy ještě v podstatě neexistovala žádná infrastruktura, která prostě byla volně běžně k pronajmutí. Nebyly různé další věci, nebyly mobilní toalety, nebyly mobilní telefony, všechno se dělalo úplně jinak. No ale my se bavíme o těch centrálách, tak já jsem zjistil, že pokud chceš pořádat akci, tak musíš oslovit jedinou společnost, která v severním polovině území funguje a má infrastrukturní síť, a to je společnost ČEZ. Musíš si dát žádost a říct, dobrý den, na té a té louce v tom a v tom bodě my budeme pořádat akci a já tam chci tolik elektřiny. A oni ti odpoví v nějakém časovém úseku. Tehdy to nebylo jako dnes, že by si někde poslal e-mail a oni ti opravdu odpoví do 24 hodin. Tehdy ta žádost se dávala měsíce a týdny dopředu. No a pak se třepal, že daní technici přijedou, že tě tam napojí, nebo že to vůbec je možné. Pochopil jsem to tedy správně, že jsem rozhodl, že tenhle biznis budeš dělat sám, že si pořídíš vlastní elektrogenerátory, které budeš používat na své akce nebo později teda na jiné? Tehdy ještě ne, v těch 90kách jsem se spolehl na jiné firmy. No a to byl základ jakoby mého podnikání, protože jsem zjistil, že jiné firmy to dělají nějak, některé lépe, některé výborně, některé hůře, ale protože já jsem hodně náročný a málo kdy jsem spokojen sám se sebou a téměř nikdy nejsem spokojen s těmi druhými, tak jako všechno, co je u nás ve firmě, jsem si pořídil sám. Čili v podstatě v našem biznesu my všechno vlastníme a jedna z posledních věcí, do které jsme začali investovat, když už jsem byl nespokojen s těmi firmami, které nám to dodávaly, protože neustále něco nefungovalo, neustále byly nějaké potíže a problémy, tak jsem řekl dost, takhle to dál nejde a budeme si muset pořídit první generátor, však nám přece stačí jenom jeden. Kdy to bylo? A co to bylo za generátor? Já bych řekl, že už jsme se přehloupili přes rok 2000, možná to bylo někdy kolem roku 2003-2004. Pamatuji si naprosto přesně, že to bylo maličké Atlas Copco, která mi prodala moje konkurenční firma. Byl to velmi spolehlivý stroj, protože Atlas Copco je dnes synonymem jedné z prestižních světových značek. Nicméně od té doby se u nás toho strašně hodně změnilo a dneska jsme úplně někde jinde. Já si pamatuju teď, najdu vtipnou příhodu na branding tvých elektrogenerátorů. Ty asi víš, kam mířím. Ty si přemýšlel o různých brandech, základem byly písmena DK, že jo, a tak dále. A vždy si tam dával nějaký hezký obrázek. Většinou pěkné dívky. A dokonce si pamatuju, že jednou to byl takový lehounce, velmi lehounce lascivní obrázek a byl si vyhodnocen jako, bych to řekl, takovým černým Oscarem za nejvíce lascivní branding na firmě. Je to pravda? Pamatuješ si to? Pamatuju si to, je to pravda. Je to forma dobré reklamy? Ano. Já jsem přesvědčen, že pro náš biznis určitě ano. Naše kariéry Lumíre po celý život byly
v podstatě závislé na reklamě a na publicitě, na propagaci a tím se živíme my dva celý život. A já jsem na reklamě nikdy nešetřil a uznávám rčení starého pana Forda, pokud vím, tak ten řekl za svého života, že kdyby měl poslední $1, takže by ho dal do reklamy. A já jsem to tak vždycky dělal stejně a dodnes dělám. Akorát nevždy se mi líbí ty klasické formy reklamy, které jsou. Raději mám takový ten na hraně guerilla marketing. Ten je mému naturelu blížší, protože se domnívám, že může lépe zaujmout naši cílovou skupinu. A máš pravdu, v úplných začátcích jsem chtěl nějak vyčnívat a generátory nebo mobilní generátory, které jsou na kolečkách, tak jsou to obyčejné a víceméně nevzhledné krabice, tak mi tam nápis elektrocentrála nebo elektrogenerátor mi přišlo velmi nudné. Každou z těch centrál, protože pak už jich bylo více a více, tak jsme tam nalepili v životní nebo nadživotní velikosti krásný polep s nějakou vnadnou dívkou, modelkou, pokud možno dobře vyvinutou v plavkách. A jestli si dobře pamatuju, tak jsme tam měli tenkrát claim, slogan Došla vám šťáva s otazníkem. Já jsem byl přesvědčen o tom, a dodnes to tak je, že cílová skupina těch klientů, kteří to brali, byli muži. Je to tak, ve 100% případů jsou to muži. No a ti na to slyšeli a ten ohlas byl naprosto perfektní a máš pravdu, že si toho všimli i v České televizi tenkrát a skutečně mě vyhodnotili, že jsem nějaké největší prase možná v rámci republiky, takže mi propírali i v televizi a přesně to jsem chtěl. Jo. Faktem je, že pak se nám to za několik let, protože s těmito polepy, s těmito klejmy jsme jezdili možná 2 sezóny, pak se mi to, když už jsme byli větší, začalo vracet ve zlém, protože když chceš teda nějakou historku, tak si pamatuju dodnes, že jsme dělali nějaký přímý přenos z několika kostelů, no a ti faráři vybíhali ve zděšení ven a říkali, to tady nemůže být. A říkám, pane faráři, uklidněte se, všechno je v pořádku, to bude za kostelem. Načež oni se zděsili, říkali, ne, to nemůže být ani za kostelem. Takže my jsme potom museli různě přikrývat. Čili tyto věci byly problém a potom, když jsme dělali dětské dny, tak to byl taky problém. Upustili jsme od toho a dnes teda jedeme ten claim, který vidíte všude a ten se jmenuje In Power We Trust. A mě vždycky fascinoval ten claim, který mají Američané na té dolarové bankovce, tak já jsem ho jenom malinko pozměnil. Já teď stanu se na chviličku takovým obyčejným pořadatelem akce. Vůbec o tom nemám páru, potřebuji elektřinu a chci nějaký generátor. Co všechno, nebo jaká data musíme mít, abych ti mohl říci, nebo tvé firmě říci, co po tobě potřebuju. Musím znát, kolik tam bude kapel, nebo co vlastně potřebuju k tomu, abychom se dohodli, jakou centrálu mi vlastně máš dovést. No, to musím říct, že jsi skočil už do vyššího levelu tohoto biznisu, ale budíš, v podstatě ty jako promotér nemusíš znát vůbec nic, protože od toho jsme tady my. Naše služby jsou od A do Z doslova a absolutně na klíč a my za všechno ručíme. My si vyspovídáme toho promotéra a zjistíme, jaké má potřeby. Budeme chtít znát prostě, jak vypadá lokace akce, mapku té akce, kolik má stánkařů, jaké mají odběry, jaké odběry mají jednotlivé stage a potom mu navrhneme ideální řešení. Jak říkám, už jsme v trošku vyšším levelu, nicméně konkrétně například pořadatelství festivalu, což je jedna z našich hlavních činností, ale zdaleka ne jediná, spočívá v tom, že tam jsou 2 základní věci. První věc je samotné elektrické zdroje, v našem případě tedy mobilní elektrogenerátory. To je jedna věc. A druhá věc, na kterou pořadatelé velmi, velmi často zapomínají a která je nejméně důležitá, jsou elektrické rozvody. Ty jsou velmi důležité a jsou finančně hodně nákladné. Ještě na chvilinku se vrátím o 2 kroky zpátky a to k rozdvojení tvé podnikatelské činnosti ve smyslu pronájmu a prodeje. Když jsem pořadatelem akce, která je krátkodobá, asi je logické, že zvolím pronájem. Na co mi bude generátor, když dělám akci jednou za rok, jednou za nějakou velkou dobu. Kdy se mi takzvaně jednoduchá otázka, ale složitá odpověď,
Kdy se mi vyplatí elektrogenerátor koupit? Děkuju. Řekl jsi to naprosto přesně. Velmi složitá odpověď. A zase jsme tady od toho my, abychom poradili, protože je to nejenom o tom, jak často to budeš potřebovat, ale ještě důležitější je položit si ale velmi jednoduchou otázku, co se stane, když nebudu mít elektřinu. A jsme u toho, že jinou potřebu má můj otec, kterého znáš, který donedávna vlastnil velkou obchod papírem. Takže když si majitel velkou skladu s papírem a vypnou ti elektřinu jednou za rok, ale nebo klidně 2krát za měsíc, protože tam je nějaký problém sítí, tak co se ti stane? V tomto případě nic, protože ten papír se neskazí a v kanceláři máš sekretářku s počítačem, ta to přežije a ti zákazníci počkají do druhého dne s těmi zakázkami a v podstatě nic. Takže v tu chvíli jako zákazník si může říct, je to v pohodě a kupovat centrálu nepotřebuji, radši si ji pronajmu, když ji budu nutně potřebovat. V úplně jiném levelu je, vrátím se zpátky k těm festivalům, tam to prostě nelze, ale potom máme firmy, které to mají životně důležité. Jako příklad můžu uvést areál, ve kterém se nachází naše firma tady v Ostravě. Je to miliardový biznis jménem JIP, která má pobočky po celé republice. Jsou to velkoobchody s potravinami a s nápoji. A pánové jsou mý přátelé. Když jsem s nimi před lety začal spolupracovat a nabízel jsem jim generátory, tak věděli, že asi budoucnu budou potřebovat, ale protože jsou ekonomicky velmi šetřiví, dělají to správně, tak to vyhodnotili, že to není ta správná investice, protože potřebovali celou řadu důležitějších investic. Navíc, když jsem spočítal jejich příkony a zeptali se mě na nějaké konkrétní pobočce, kolik by to asi stálo, říkám, vy potřebujete generátor, který bude stát asi 1 400 000 600 000 korun. Odpověď trvala půl sekundy, ne. Rozumím, chápu, každý podnikatel si to musí vyhodnotit. Kdy se to změnilo tam, to rozhodnutí? Tak, bohužel ta rozhodnutí potom jsou velmi rychlá a dovolil bych si to uvést jako příklad, se kterými se setkáváme v našem biznise každý týden, možná častěji. A to je ve chvíli, kdy z nějakého důvodu ti elektrárenská společnost vypne proud. Katastrofa. Povodeň, v zimě vichřice, cokoliv se může stát a stává se to bohužel čím dál tím častěji. V tu chvíli ta společnost za to nemůže, je to vyšší moc, takže ti nikdo nic neuhradí. Těžko a špatně se to pojišťuje. A pokud si majitel velkou obchodu, kde máš zboží v mražácích, tak za 4-6 hodin máš vymalováno. To znamená, říkám správně, že takovou tu zálohu, můžu to nazvat zálohou? Ano. Nebo tuhle zálohu by měli mít všichni, kdo dělají, a teď budu říkat, mražáky, živá zvířata, nemocnice, velké shoppingy nějaké asi, kde to vlastně neuvěřitelně potřebují od rána do večera. Je to přesně tak, jak říkáš a v podstatě toto je náš jakoby další biznis a jenom ten klient řeší, jak moc je to pro něho důležité a jak moc ho poškodí a my mu dáváme vždycky takové jednoduché návodné otázky, které jsou opravdu prosté a ptáme se ho, vážený pane majiteli, pane řediteli, jenom si zavřete oči a představte si, co se stane, když vám nepůjde hodinu elektřina. A pak už záleží, jaký děláš biznis. Někdo řekne, vůbec nic, až za 12 hodin budeme mít problém. V tu chvíli my říkáme, takže my vám nabízíme, že máte mnohem ekonomicky výhodnější, ať s námi uzavřete smlouvu o takzvané energetické pohotovosti a my vám do 12 hodin tu centrálu přivezeme a pronajmeme, protože nevíme, jestli to stane jednou za rok nebo nikdy. Vy v tu chvíli platíte minimum peněz a je to pro vás výhodné. Pokud ty si to zmínil, a to je velmi důležité, protože se dostáváme na úplnou špičku tohoto biznesu, na úplný top, a to jsou nemocnice, protože tam jde o lidské životy. Budeš se divit, ale na stejné úrovni, jako jsou nemocnice, je kritická infrastruktura, a teď pozor, teď jsme ve velmi moderní době, na stejné úrovni jsou datová centra. Bez datových center se zhroutí naše civilizace. Tam je to chráněno naprosto stejně. Když jsme před lety tento biznis začínali,
tak do nemocnic si nás volali sem tam občas, protože všechny nemocnice bez výjimky mají svoje generátory a je to v pořádku. A volali si nás jenom proto, že říkali, víte, my budeme mít plánovanou odstávku, protože se bude opravovat naše trafo a my najdeme náš vlastní generátor. To bylo před 15-20 lety normální. Ten biznis se posunul do takového stavu, že dnes si nás volají proto, aby řekli, prosím vás, my nevěříme našemu vlastnímu generátoru, my bychom chtěli, ať přivezete jeden váš generátor, a protože jsme firma, která je na, doufám, že technologické špici vývoje, co se týče špičkových moderních technologií, tak provozujeme software, který se jmenuje takzvaný paralel neboli twin a my zálohujeme jednu centrálu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou až do téměř nekonečné řady. Dneska do nemocnic vozíme 2, 3 i 4 generátory, jeden zálohuje druhý, jasně, protože tam jde o lidské životy. Já teď půjdu trošku uberu páry a chtěl bych nějaký příběh. Když jsme začali objíždět klienty, kterých máme stovky po celém Československu, že lidé nevědí. Že lidé vůbec nevědí, jaké je pozadí elektřiny a jaké problémy si mohou přivodit a způsobit. Naše civilizace naprosto stojí a padá s elektřinou. Na elektřinu je úplně všechno a lidé to vnímají jako naprostou samozřejmost, tak jako doma jim teče voda, jako mají doma teplo, tak otočí vypínačem a mají elektřinu. Znamená to, promiňte jenom, že každá správná firma by měla v prvé řadě uvažovat o tom, že kde udělá zálohu? Určitě ano. Nechci být ale posel špatných zpráv. Opravdu záleží, jak si ten daný majitel firmy vyhodnotí, jak je to pro něho důležité, jak jsme říkali před chvílí. Ale skutečně to velmi podstatná věc i s ohledem na katastrofy, s ohledem na politickou i válečnou situaci, která není daleko za našimi hranicemi, se to ukazuje jako naprostá nutnost. Firmy a lidé jsou velmi nepříjemně překvapení, když jim ta elektřina nefunguje a domnívají se, aha, no tak asi někde spadl na dráty nějaký strom, však on to někdo, nebo se to nějak vyřeší během několika hodin a bude to OK. A najednou jsou překvapení, že se to nevyřeší. A já ten biznis už dělám strašně dlouho a těch katastrof velice přibývá a ty věci potom a škody, které způsobí to, že ve vaší firmě nebo domácnosti nejde elektřina, jsou mnohdy zdrcující. Kdy byla, to zní tak hloupě, ale kdy byla nějaká první přírodní nějaký zásah z hůry, který si už řešil? Bylo to jihomoravské tornádo? Nebo ještě předtím bylo něco? Lumíre, mnoho let předtím. V podstatě od té doby, co jsme založili naši malinkou tehdy flotilu Centrál, tak aniž bych to chtěl, protože já jsem to v žádném případě neplánoval, tak když jsem měl svůj první stroj, tak jsem zjistil, ten jeden je absolutně málo, potřebujeme 2, 3, 4 a když jich bylo, nevím, 5, 6, 7, tak začali chodit mý kamarádi a přátelé z okolí, říkali, aha, my bychom si to tebe mohli půjčit? Říkám, no to mi nenapadlo, tak snad asi ano. A takhle vznikla flotila, nebo první základ flotily na pronájem. A pak už to šlo samo, protože internet je všemocný, dali jsme si reklamu na internet, firmy se o tom dozvěděly a my jsme nejdříve začali jezdit v Ostravě, protože pocházíme z Ostravy, pak okolí, pak celá Morava, pak Slovensko, protože to máme blíže, potom Čechy a dneska jsme na celém území Československa. Vrátím se zpátky k přírodním úkazům. Tornádo, povodně, jako ono by se zdálo, že pro tebe to je fajn, že jo, protože máš takzvaně práci, ale ono to je asi vykoupeno i tím, že ti lidé potřebují pomoc. Takže všechno, co má nohy, ruce, jde do terénu? Je to přesně tak, ale aby nebyli lidé naivní. Jak to funguje? Funguje to tím způsobem, že my nejsme schopni pomoci běžným občanům, protože naše stroje nejsou pro domácnosti. Tak to nefunguje. Pokud se chce ochránit samostatná domácnost, třeba i ty, když bydlíš v rodinném domě, tak doporučuji, kupte si za 5, 6, 7, 8, 15, 20 tisíc korun normální běžný benzínový generátor, to je přesně to, co vy potřebujete.
Naše stroje od 30 kW do několika megawatt jsou tady pro střední, velké, největší firmy, nemocnice a, jak jsem říkal, kritickou infrastrukturu. Ve chvíli, kdy je stav přírodní katastrofy, my máme zasmluvněné firmy, kterým jsme povinni podle smlouvy okamžitě vyjet pomoci. Takže na tom funguje náš systém. Nejdříve jedeme k zasmluvněným firmám, které zajistíme, a vše ostatní, co nám zbyde nám toho hodně, tak potom jedeme tam, kde je třeba. Když to vezmu odzadu, tak samozřejmě ten jeden z nejhorších příkladů a případů, který jsem v životě zažil před několika měsíci, katastrofální povodně tady u nás na severní Moravě. Byli jsme ve všech ohniscích, sanovali jsme to elektřinou, řešili jsme veškeré ty problémy tak, jak se dalo. Navíc to byla situace, která na rozdíl od běžné vykřice, kde trvá problém většinou 1 noc, tak tady jsme zůstávali na tom místě řadu dlouhých týdnů. My teď sedíme v centrále tvých centrál. A v hlavním stanu. Ano, tady v Ostravě, v hlavním stanu. Předpokládám ale, že všechny elektrocentrály, co je správný výraz, promiň, elektrocentrála nebo elektrogenerátor? Já bych řekl, že to jsou už počeštělé názvy a internet je toho plný. Češi si zvykli říkat tím nejlidovějším názvem elektrocentrála, což je naprosto špatně. Ten správný výraz je elektrogenerátor, tak to se jmenuje i naše firma. Někdo tomu říká diesel agregát, někdo tomu říká záložní zdroj, někdo tomu říká výrobník elektrické energie. Všechno je správně, všechno je zařízení, které vyrobí elektřinu v daném místě, kam ji můžeme dovést. To je podstatné a důležité. Vrátím se k myšlence. My teď sedíme v centrále, hlavní centrále, kde máš většinu svých elektrogenerátorů, ale předpokládám, že na území České republiky toho bude více, že nevyjíždíš jenom pořád stále z Ostravy. Takže kde jsou pobočky? V současné době bude se to určitě ještě měnit, bude to přibývat, ale v tuto chvíli, jak si řekl, naše hlavní sídlo je v Ostravě. Výjezdová depa máme v Praze, v Brně a v Bratislavě. A samozřejmě v Ostravě. Ty jsi zmínil, že pro mnoho firem máš takzvanou 12-hodinovou pohotovost, neboli že do 12 hodin jim dodáš elektřinu. Říkám to laicky, ale je to tak? Není to úplně tak. Uzavíráme smlouvy s jednotlivými klienty a podle jejich potřeb tu smlouvu upravujeme. Náš minimální časový dovez, který si dáváme do smlouvy, záměrně, vím, o čem hovořím, dávám 8 hodin a většinou dáváme 8, 12 až 24 hodin garantovaný dojezd. Znamená to ale tedy, že ve tvé firmě je stále takzvaně někdo na pohotovosti. Je to tak, držíme emergency pohotovost 24/7 celý rok, včetně svátku, nedělí. Teď pojďme k těm jednotlivým elektrogenerátorům. Tady kolem nás, vy to pak určitě uvidíte v prostřizích, jsou elektrogenerátory různých velikostí, ať už na podvozcích, na kolečkách, bez nich, od velikosti většího mražáku po velikost temelínské elektrárny. Kolik už jich máš, pro Bůh? Těžko říct, mění se to. Náš biznis je postaven na 2 nohách, to je pronájem a prodej. Začali jsme s tím pronájmem. Dneska myslím si, že naše flotila má mírně přes 50 strojů, jak ty říkáš, na kolečkách, které jsou schopny okamžitě vyjet. Ty máme rozmístěné po celé republice a ty jsou připraveny okamžitě zasáhnout. Já už teď vím, protože naše hlavní sezona je vždycky přes léto v době vrcholu konání nejrůznějších festivalů, že i těch 50 strojů máme zoufale málo, takže neustále doděláváme, dokupujeme. No a potom je tady ta druhá noha, to znamená, už jsme o tom dneska hovořili, ve chvíli, kdy klient zjistí, nebo zájemci o generátor zjistí, že nemůže čekat ani těch 8 hodin, ani ty 2 hodiny, než bychom mu ji dovezli, tak v tu chvíli mu nabízíme, že mu ji prodáme a to je náš druhý biznis, kterým se zabýváme, to je prodej nových strojů na zakázku. Pojďme k takovému polaritě, k top, jak největší nebo nejsilnější, nevím jak to nazvat, elektrogenerátor tady máš. Nebo nabízíš, tak, to je lepší slovo.
My jsme schopni poskládat zařízení o výkonu několika megawatů, to je tím chytrým systémem a softwarem, který už jsem zmiňoval, ten software Twin. Takže když poskládáme vedle sebe třeba 4 megawatové stroje, v tu chvíli dáme klientovi výkon 4 MW. To je ale velmi, velmi neobvyklé. Když se budeme bavit, kolik máme výkon v jedné jediné krabici, tak v tuto chvíli naším highlightem, já tomu říkám vlajková loď, flagship, je žhavá novinka, kterou jsme si pořídili minulý rok a je to naprostá specialita, jinou v Československu nenajdete. Je to megawatový stroj, který umí neuvěřitelné věci a navíc je ještě strašně velmi, velmi, velmi tichý, téměř nejde slyšet. K čemu je určen takováhle mašina už? Na jaký typ akcí? Nebo záloh? Já ti řeknu, k čemu byl původně určen. Budeš se mi smát, ale protože mě znáš, tak ti to nepřijde divné. Já jsem si chtěl koupit Lamborghini za 6 milionů korun a pak jsem došel k závěru, zeptal jsem se, jestli mi udělá radost a věděl jsem, že mi bude dělat prvních 14 dní a že pak už tu radost mít nebudu. Tak jsem za ještě trošku větší peníze si pořídil toto, protože jsem to chtěl mít, protože je to absolutní vrchol tohoto biznisu. No a je to v podstatě reklamní stroj, který dokumentuje ty dovednosti, které my máme a které jsme schopni udělat. Čili domníval jsem se, že ta věc je tak výkonná, tak drahá, že si nenajde své klienty. Opak byl pravdou, dneska je to neustále v permanenci. Typickým klientem je buď veliký festival, typickým klientem je firma nebo zařízení, které potřebuje takový odběr a zároveň říká, potřebujeme mít minimum hluku. Protože všechny ostatní stroje na světě, které mají takový výkon, dělají řečeno lidově obrovský kravál, obrovský hluk. Když jsou výrobní firmy, která vyrábí, já nevím co, cokoliv, tak je u toho hluk, tak to nikomu nevadí. Ale ve chvíli, kdy se bavíme o tom, že nedej bože, přišla by katastrofa a přestal by fungovat třeba magistrát města Ostravy, tam takový výkon budou zřejmě potřebovat, tak by řekli, prosím vás, dovezte nám tady něco, co pod našimi okny nedělá takový kravál. V tu chvíli jsme tady my. Srovnám asi festival, který je plný elektronické taneční hudby a nevadí to. A pak Janáčkovou filharmonii, kde by asi dieselový motor byl trošku jako v jiném taktu, tak bych to řekl asi. Je to přesně jak říkáš a to už jsme ale u trošku jakoby jiné nebo podobné sféry a to je oblast, ve které jsme opět jediní na trhu a to je oblast speciálních generátorů, které se jmenují Super Silent. Začali jsme je dělat někdy kolem roku 2017, čili poměrně nová čerstvá záležitost a ty stroje, přiznávám, jsou v nákupu velmi drahé. Před covidem jsme neprodali ani jeden jediný kus této centrály na československém trhu. Během covidu se něco změnilo v myšlení majitelů firem a v myšlení firem obecně. Nastal obrovský boom a od doby covidu do současné situace nestačíme pokrývat poptávky a na tyto speciální generátory naši klienti čekají několik měsíců. Jaký je, taková statistická otázka, nejčastěji typicky pronajímaný, teď řeknu schválně pronajímaný stroj, respektive prodávaný stroj? To vím naprosto přesně. Ano. Jsou to dva typy, 80 kVA neboli 64 kW a 250 kVA a 200 kW. Trh to vyžaduje, jsou to přesně ty výkony, které ty firmy chtějí. Já, Davide, vím, že tenhle pořad nebude jediný, nebude to, já sice mám tu čest být u prvního, ale bude jich více. Kde a jaká pointa bude vlastně těchto setkání, těchto pořadů? Tento pořad je určený především našim klientům, našim přátelům, ať už stávajícím, anebo budoucím. Chtěl bych si tady zvát moje přátele a kamarády z oblasti tohoto biznisu, kteří mají k tématu co říct. Nebudeme si povídat jenom o technických věcech, co se týče elektrogenerátorů, ale budou tady naši
přátelé, kteří jsou pořadatelé těch nejzajímavějších a největších festivalů v České republice a na Slovensku. Chci si povídat o silných biznisových příbězích, protože mám velice rád podnikání, mám rád příběhy. Budeme si povídat o věcech, které jsou na pozadí elektřiny, které s tím souvisí. Budeme si povídat, kdy přejdeme k vodíku, jestli vůbec někdy nebo nikdy. Budeme si povídat o tom, proč my jedeme na naftu, jestli je to dobře anebo špatně. A budeme točit venku. Dneska, když začínáme první díl, tak řekněme, že máme leden 2025. Máme tady teplo, máme tady topeníčko, jsme u nás na skladě, ale venku je mráz, je tam minus nevím kolik stupňů. Čekáme na léto, čekáme na jaro, vezmeme si kamery, vezmeme si drony, budeme natáčet venku, budeme natáčet, když budou holky v tričkách, budeme natáčet festivaly, budeme se dívat, jak to funguje a budeme si o tom něco říkat, bude to fajn a já sám se těším, kam nás toto dobrodružství zavede. Výborně. Přeju ti spoustu spokojených klientů a poslední moje věta bude anglicky a bude znít In Power We Trust. Lomíre, děkuji, ahoj. Ahoj.